Takže já vás tady vítám. To je takový díl spíš DJovský. Jak můžete vidět, Virtual DJ Free. Takže už podle nás budete samozřejmě vědět, jak se, no prostě vám ukážu, jak si udělat písničku, když si stáhnete Virtual DJ. Takže Sirena, no tak to nebudeme dávat. Tak, jo, a tady máte takové ty effects a tak. What? Když tak vy pak napište. Ok, tak tohle necháme. To je nic. Tak. Jste. Takže to bude asi docela krátký díl, ale jestli to někdo má, tak mi napište, na co je tady to. Tady to. Asi, že bych si tady měl teď něco nahrát. Aha. No to je jedno, napište mi, když to. Takže a tímto se s váma loučím. A čuslík.